News Special. News Special. Dobrý den, vám všem přeji u pořadu News Special. Mé jméno je Randy Kárna. News Special. Bohužel začínáme, ne dobrou zprávou, ale v hypermarketu Tesco stále vzrůstají krádeže bábovek. Máme reportáž s paní prodavačkou, Sárou Somerovou, která vám vylíčí popis, jak mizejí bábovky z prodejen. Prcluná, ta furt krade z Tesku. A jednou mi nachytali, já pod bundou si dělala jako bundu, jo. A počínala na mě bábovku. A na ní byla třeba mimo to v roce 2011, tak teda si takhle nekupovat, jo. Ještě to byla pod bundu, šla jen, že ji zakopla a spadla, jo. No. A teď to vyšlo na jeho, že to šlo. No tak, všichni se tam zpět. News Special. Mě vidíte fotografii paní Petry Blechové, která je obviněná z krádeže bábovek, stále zadlouká, že krade. No, podívejte se sami na reportáž, jak paní Petra Blechová byla dopadena při krádeži bábovky v Tesku. Tesco, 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 Tesco. Tesco, Tesco, Tesco. Tesco, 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 Tesco. News Special. News Special.